Milé posluchačky a milí posluchači, vítáme vás v dnešním vysílání Rádia Bohemia. Dnes vysíláme z historického skvostu Kutné hory. Teploty nám ukazují, že zima je už za dveřmi. Podobné mohla většina z nás zažívat i před 28 lety, tedy 17. listopadu 1989. Dnes je tento den státním svátkem boje za svobodu a demokracii. Víme ale, co vlastně svoboda je, co obnáší? Znamená jen vybrat správně formu uspořádání státu a vše ostatní přijde samo? Že by to bylo tak jednoduché? Neznamená svoboda především pochopení vnitřní zodpovědnosti každého z nás? Snad každý mohl prožít, jak je osvobozující opustit nějaký dogmatický postoj který přijal v minulosti díky svým rozhodnutím, osvojeným výchovou v rodině, škole nebo v zaměstnání. Postoj, který byl svazující a který bylo lze s radostí opustit, teprve ve chvíli, kdy se v člověku probudila vědomost z toho, že nelze se pohybovat životem jen na základě pouček druhých, s vědomím, že zodpovědnost za naše konání padá tím na ně a ne na nás. Síla právé svobody spočívá ve vnitřní samostatnosti každého z nás. V těch nejdůležitějších momentech našeho života obstojíme jen s vlastní svobodou, tedy se samostatností a současně přijatou zodpovědností za své myšlení a konání. Strnulé, neživé nebo slepě přebrané poučky formují v člověku jen strnulé a nesvobodné postoje k životu kolik takových postojů ještě máme pevně v sobě a z pohodlnosti domněle úcty k tradici nebo zkrátka, protože je to tak dělané, zůstáváme při starém. Proč se nesnažíme posunout se dále jako lidé, jednotlivci, kteří nečekají, až to či ono za nás udělají nebo rozhodnou druzí, rodiče, škola, stát nebo politici? to nejdůležitější být skutečnými lidmi se zdravým názorem a srdcem na pravém místě potřebujeme učinit všichni každý sám za sebe to neučiní nikdo jiný nemůže to vlastně ani učinit a bez toho se také nic nezmění k lepšímu skutečná svoboda tedy naše vnitřní i ta společná již sdílíme s druhými lidma v naší zemi by zůstala jen prázdným obrazem navždy vzdálenou ideou Jeden komentátor k výročí Sametové revoluce prohlásil, že je dobré ztratit iluze, ale je také dobré ponechat si ideály a k ním směřovat. Přejme si tedy všichni, ať máme odvahu opouštět postoje, které už stejně často nefungují a cítíme, že mají být jiné. Čím dřív to uděláme, tím lépe. Následky svých rozhodnutí neseme jen my sami. V tom spočívá odpovědnost jako následek před 28 lety vyzískané možnosti směřovat zvolna k právé svobodě ducha. Nežijeme tedy již více v domněnce, že nás, když to bude potřeba, zachrání Evropa, Západ nebo naopak Čína či Rusko. Pomoci si můžeme nakonec vždy a jen my sami svou pracovitostí a houževnatostí směřovat život k vyšším hodnotám, tedy ku světlu. Schopnosti k tomu máme sami v sobě, ve svém vnitru, které jediné ve spojení s moudrostí a jistotou víry v dobro a v boží prozřetelnost může vnést do našich životů potřebný řád a harmonii. Naše rádio Bohemia by chtělo přispět k tomu, abychom mohli na mnohé závažné problémy nahlédnout a to z různých úhlů. Chtěli bychom přinášet pořady, které nás utvrzují ve vyšších hodnotách a přinášejí naději souzní s tím i slogan našeho rádia, který zní Věřme, že bude lépe a dělejme věci tak, aby lépe bylo. Pokud byste s námi chtěli sdílet vaše myšlenky, nápady a inspirace ohledně námi vnímaných výhledů, nebo ve vás něco z toho, co děláme, rezonuje, budeme rádi, pokud nám napíšete na e-mail podpora.zavináčradiobohemia.cz Děkujeme vám. Teď ale zpět k našemu živému vysílání. Bude s našimi náhledy na svobodu souhlasit i náš host, pan Vít Rakušan z politického uskupení Starostové a nezávislí, kterého si pozval do svého pořadu na vinici páně, pan Stanislav Rudolfský. Předávám slovo a přeji přínosný a odkrývající poslech.